Vítejte na Svobodném rádiu. Ze studia Itálie vás zdraví Monika Piloni. Posloucháte pořad Zpravodajské okénko z Itálie. Domácí informace z italského tisku a o zahraničí. Jako první si povíme o kybernetických útocích souvisejících s národní bezpečností v covidovém roce. Tajné vyšetřovací služby zveřejnily dne 1.3.2021 ve výroční zpravodajské zprávě následující důležité poznatky. Kybernetické útoky související s národní bezpečností se v covidovém roce zvýšily o 20%. Zejména se ukázalo, že státní aktéři se pokoušeli využít slabostí spojených s pandemickou vlnou k provedení sofistikovaných útoků zaměřených na exfiltraci citlivých informací o terapiích a stavu výzkumu. V pandemii COVID došlo k nárůstu dezinformačních kampaní a falešných zpráv a rozšířilo se rozpětí intervencí pro nepřátelské aktéry nakloněné kombinovanému použití více nástrojů pro manipulativní a vlivové účely. Týká se to kombinovaného využívání dezinformačních kampaní a kybernetických útoků ze strany hlavních nepřátelských státních aktérů zaměřených na využití emocionální vlny způsobené zdravotní krizí ve snaze přeměnit pandemii na dlouhodobou strategickou výhodu. Současná ekonomická situace v souvislosti s covidovým stavem nouze konkretizovala nebezpečí, že zahraniční aktéři zvýhodněni také přístupem k formám financování s mimoekonomickými účely se postaví jako kupci cenných aktiv v Itálii, a to s vyhlídkami na přesunutí rozhodujících a výrobních center mimo italské hranice, anebo hrozí ztráta know-how na úkor konkurenceschopnosti národní ekonomické struktury. K tomu dodám, že toto je právě cílem globalistické agendy v přímé spojitosti na takzvaný velký reset. Příliv migrantů přes pozemní hranici, stejně jako četná autonomní vylodění ze severní Afriky nebo z turecko-řeckých břehů, zůstávají z hlediska bezpečnosti nejkritičtějšími způsoby vstupu, a to s ohledem na zdravotní rizika s tím spojená, jako je možné šíření na virus pozitivních subjektů na vnitrostátním území a nebezpečí teroristické infiltrace. Na druhé straně se v dokumentu uvádí výsledky intenzivní zpravodajské činnosti prováděné ve spolupráci s policejními silami a ve spolupráci se souvisejícími zahraničními službami, které zatím stále vylučují systematické
využívání nelegálních imigračních kanálů pro pohyb džihadistů, přičemž znovu potvrzují existence rizik spojených s možností, že ve styčných příjmových centrech migrantů mohou dozrát procesy islamistické radikalizace. Služby navíc dodávají, že cílená informační pozornost byla věnována sektoru falešných dokumentů, kde je často interakce mezi kriminálními a teroristickými okruhy. V Itálii byla nadále registrována určitá adeze k džihadismu prostřednictvím webu, kde se šíří a sdílí články, infografiky, propagandistická videa v italském jazyce, materiál zaměřený na zprostředkování protizápadních tvrzení a distribuované výhružné obrazy symbolických památek naší země a křesťanství. Pozor, v této souvislosti je riziko spojené s podněcujícím účinkem. Takový přenos zpráv by mohl působit na obzvláště vlivné subjekty, ať už se jedná o rezidenty a nebo nedávné přistěhovalce. Tento přenos zpráv by mohl působit také na migranty v tranzitu, orientují je na demonstrativní a provokatérská gesta, mající také násilné následky. Mohou motivovat ke skutečným, promyšleným a organizovaným činům individuálního džihádu. I v průběhu roku 2020 informuje tajná služba, ačkoliv nebyla zjištěna původní produkce džihadistické propagandy v italštině, materiál přeložený nebo s podtitulky pro použití italsky mluvících uživatelů byl sdílen online hlavně pomocí sociálních sítí a platform pro zasílání zpráv chráněných šifrováním end-to-end. Citlivým kontextem zůstává vězení, o čemž svědčí vyhoštění extrémistů nebo jiných zadržených subjektů za běžné trestné činy, kteří během svého zadržení postupně potvrdili nebo projevili vlastní adezi a podporu džihadistické ideologie a jsou zodpovědní za apologické projevy, bouřlivé postoje a násilné reakce vůči vězeňskému personálu a spoluvěřícím, kteří nejsou považováni za ty v línii. Perspektivně se hlavní neznámé týkají těch, kteří si navzdory výkonu trestu zachovávají silnou nevoli a odvetné úmysly proti Itálii a ty, kteří po návratu na svobodu mají tendenci znovu navázat kontakty s kriminálními a radikálními kruhy. A právě mezi migranty ubytovacích zařízeních se šíří mimo jiné nebezpečí než již zmíněný radikalismus, a to obchodování s drogami. Tentokrát to opět potvrdila operace karabiniérů s názvem Tibus, která umožnila rozebrat 3 zločinecké organizace. Bylo zatčeno 55 lidí. Albánci a Nigerijci společně řídili obchodování s drogami marihuanou. Fungovalo to tak,
že kontaktní osoba nigerijské národnosti působící v dalších městech roztroušených po celé Itálii poslala kurýra za rovnocenným komplicem v hlavním městě. Téměř vždy se jednalo o velmi mladou osobu bez záznamů v rejstříku trestů a rekrutovanou přímo v prvních přijímacích střediscích s přechodným pobytem a statusem politického uprchlíka. Centrem pro přepravu drog v Římě, Itálii a některých evropských městech se stalo římské autobusové nádraží Tibus. Vyšetřování, které vedlo karabiniéry k rozpuštění tří zločineckých organizací a zatčení 55 lidí, začalo přímo od autobusového nádraží v oblasti stanice Tiburtína. Poutech skončilo 52 mužů a 3 ženy, 27 albánských občanů, 23 Nigerijců, 4 Italové, 1 osoba z Gambie. Právě v ubytovacím centru pro migranty Sprar v Římě, ulici Via della Riserva Nuova číslo 219, žil, jak se ukázalo, jeden z hlavních kupujících, kteří se objevili v souvislosti s tímto trestním řízením. Drogu rozvážel a také přímo na místě zákazníkům prodával. Aby toho nebylo málo, ve Florenci byla jedna žena násilně napadena a okradena migrantem z Gambie, který má již pestrý trestní rejstřík, byl zatčen. Kde byly ty ukradené věci nalezeny? Na faře milovníka nelegálních migrantů Dona Biancalaniho. A máme tu opět kolovrátek italských socanů a pravdoláskařů na téma Jus Soli a hlasování pro 16-leté. Po oznámení nového tajemníka italské demokratické strany, že chce pokračovat v boji za Jus Soli, tedy za okamžité a tím pádem darované občanství pro děti imigrantů narozených v Itálii, se opět rozpoutala polemika na toto téma. Profesor Enrico Letta, nový vůdce demokratické strany Partito Democratico, se v minulosti pokusil působit jako premiér Itálie, ale po krátké době ho vystrčil Matteo Renzi. V té době Letta prohlásil, že s politikou skončil, ale jak je u členů této strany běžné, na své prohlášení jaksi pozapomněl. Před tímto novým zvolením působil jako profesor ve Francii. Matteo Salvini samozřejmě nemohl mlčet a tak prohlásil. Pouze Marťan, pouze ten, kdo pochází z Paříže nebo Marsu, v zemi se zavřenými školami a školkami, zavřenými univerzitami, továrnami v nesnázích a Italy, kteří mají problémy s fyzickým a duševním zdravím, se zabývá udělováním občanství migrantům. Salvini dodal, jsme ve vládě, abychom dělali vážné věci, a to Jus Soli není. Připomínám roztržitému pařížskému Lettovi, že Itálie je evropská země, která uděluje nejvíce občanství. Pokud hovoří o Jus Soli, znamená to, že chce svrhnout tuto vládu. A já dodám, že to zřejmě nemůže být náhoda ani to, co se týče návrhu voleb 16-letých, jelikož se jedná o novém migračním paktu, kde je mimo jiné psáno, že nezletilí migranti nemohou být posíláni zpět. No a co si budeme povídat, také naši mladí jsou snadno manipulovatelní
a vymývání mozků v poslední době úspěšně pokračuje nejen na školách, ale například i v televizi. Demokratická strana se holt snaží vyrobit vlastní voliče, protože ti dosavadní hromadně prozírají. Než přejdeme k otázkám posluchačů, dopřejme si chvilku hudby z dob normálních, abychom se psychicky připravili na témata, jako je například AstraZeneca a další. Napuštěná krev, barva kopu, mrtvej svět, strachem propusená tvář, a v ní vidím svou nevinnost a svatou zárnost, tak vítej, synu, zpět. Barva duchy se mnou leč, a nech si chvíli něco zdát. Ještě nemáš pro cizí tu světa se bát. Tohle je můj svět, tak si zvykej za pár let. Povodí tě v slzách, smutek a pláč. Opravdu zlá krutá a bez masky tvář. Tohle je můj svět, co tě jednou zabije. Jak tu zbytej pes, tu budeš stará ve slovínkách na lidi, co měl si snad rád. Všude kolem samej spěch, běžíš do kruh, stačí dech. Neutíkej jako já, tobě vidím svou budoucnost, tam vlastní pár. Všude kolem smrti stín, co tě stejně dohoní. A pak polapí hitbou duši, co si teď cítí, tak bolestně nevinnou. Tohle je můj svět, tak si zvykej za pár let. Povodí tě v slzách, smutek a pláč. Opravdu zlá krutá a bez masky tvář. Tohle je můj svět, co tě jednou zabije. Jak tu zbytej pes, tu budeš stará ve slovínkách na lidi, co měl si snad rád. Tak si zvykej za pár let. Povodí tě v slzách, smutek a pláč. Opravdu zlá krutá a bez masky pár. Tohle je můj svět, co tě jednou zabije. Jak tu zbytej pes, tu budeš stát ve vzpomínkách na lidi, co měl si snad rád.
Tímto bych chtěla připomenout výročí skupiny Phonetics, kterou právě posloucháte. Já tímto také k výročí gratuluji. Tato skupina vznikla na podzim roku 1991 a já moc ráda na tu dobu vzpomínám. Vzhledem k dnešní situaci si budete moci užít 1.4.2021 od 16 hodin na kanále YouTube jejich virtuální videokoncert Video Hits Phonetics, který bude trvat 72 minut. Mám zde pro vás také zprávu přímo od Roberta Žáka ze skupiny Phonetics, kterou vám teď přečtu. Ahoj lidi, vím, že obzvlášť v tomto aktuálním období hodně z vás to nemá jednoduché. Phonetics letos slaví 30 let od svého založení a myslím, že naší hlavní myšlenkou vždy bylo přinést lidem takové písně, aby aspoň na chvíli zapomněli na své všednodenní problémy. Jestli se nám to u vás, vážení posluchači, povede některými písněmi, či alespoň jednou písní, budeme rádi. Opatrujte se a pomáhejme si navzájem. Myslím si, že Robertovo poselství bylo velmi pěkné. Pustím ještě jednu píseň a potom se budeme věnovat neutěšené realitě dnešních dob. Po špičkách zaskázíš, do snů mých tiše se vkrádáš, když svítá, se ztrácíš a ve mně umíráš. Cítím jen vůni kůže tvý, já cítím jen vůni tvýho těla stín. Hrob tvůj růže pokládám a v pláči odcházím se sám. Zastoupáš, tělem mi bloudíš, cítím jen vůni kůže tvý, já cítím jen vůni tvýho těla stín. Na hrob tvůj růže pokládá spíš, jak krev stá, pak zčernáš, pak zčernáš a srdce mi proudíš. Cítím jen vůni kůže tvý, já cítím
v pláči odchází. Mnozí z vás jste mi napsali podobnou otázku jako Lenka od Českého Brodu. Otázka zní, je v Itálii už také pozastavené očkování Astrou? Tady se množí také problémy s krevními sraženinami a vedení to nechce vidět. A prý to vypadá, že sem navíc asi nacpou vakcíny, které v Německu a v okolních státech nechtějí. Italská obdoba Českého státního ústavu pro kontrolu léčiv AIFA zakázala AstraZeneca po celé Itálii 15. března. A přitom jen den předtím, tedy 14.3.2021, tvrdili z úřadu AIFA, že je poplach týkající se bezpečnosti vakcíny AstraZeneca neopodstatněný. A uvedli, že pokračují ve spolupráci s Evropskou agenturou EMA v monitorování možných nežádoucích účinků a silně ujišťují bezpečnost přípravku AstraZeneca. Žádné zvýšené riziko plicní embolie, trombózy hlubokých žil nebo trombocytopenie prý nehrozí. Takže toto bylo prohlášení den předtím, než se preventivně zastavilo očkování AstraZeneca. Přitom těch podezření na úmrtí je tady minimálně 5 a to nemluvím o iktusech, lidech v komatu a s jinými dalšími problémy. Nicméně včera, 16. března, si premiér Draghi telefonoval s francouzským prezidentem Macronem ohledně pozastavení vakcíny AstraZeneca. Vyjádřili se v tom smyslu, že jde o dočasné a preventivní opatření, které potrvá do čtvrtka 18. března, dokud nebude provedena další analýza Evropské agentury pro léčivé přípravky. Dnešní předběžná prohlášení agentury EMA jsou povzbudivá a v případě pozitivních závěrů Itálie a Francie rychle zahájí očkování. Tuto informaci podal zdroj z vládního paláce Chigi. V deníku La Verità bylo dnes 17. března každopádně uvedeno, že 70% občanů ztratilo důvěru v AstraZeneca a nechtějí se touto vakcínou očkovat. Pro doplnění bych připomněla, že v České republice bylo k datu 9.3.2021 na SÚKL nahlášeno 1506 případů nežádoucích účinků v souladu s vakcinací. Celkový počet úmrtí, která byla nahlášena jako důsledek podezření na nežádoucí účinek vakcín proti COVID-19, nejčastější příznaky, které jsou nahlášeny, spadají do kategorie jako celkové příznaky a reakce v místě aplikace, například horečka, třasavka, zimnice, únava, slabost, malátnost, reakce v místě pichu, tedy bolest, zarudnutí, otok, teplo, svědení a zduření, flu-like příznaky, otok obličeje, pocit horka, pocit chladu, nepříjemný pocit na hrudníku, bolest na hrudi, bolest v podpaždí a snížená pohyblivost končetiny. Po injekci těchto reakcí v SÚKLu
nahlásili 849. V Itálii agentura AIFA nepodává, tak jako v České republice, zprávu každý týden. Každopádně od začátku vakcinace podala druhou zprávu a to se týká hlášení přibližně 729 nežádoucích případů na 100 000 obyvatel. Těch dávek bylo podáno 4 118 277 a to k datu 26. února. Čerstvější zprávu nemáme. Je zde ještě napsáno, že závažné účinky nebo případy byly nahlášené závažné nežádoucí účinky, u nichž se posuzuje příčinná souvislost s očkováním odpovídající na 6,1% z celkového počtu. Tyto údaje se samozřejmě týkají všech dostupných vakcín. Ke dnešnímu dni, to je 17.3.2021, bylo naočkováno 7 167 051 Italů. Z toho 2 211 454 dostali obě dávky. Dále se zeptala Lucie z Prahy na informace týkající se očkovacího covidového pasu, který po nás chce Evropská unie. Jestli jsou na to názory Itálie pozitivní anebo negativní. Takže na tuto otázku odpovím velice stručně. Shodou okolností zrovna dneska jsem zahlédla zprávu, že se opět von der Leyen vyjádřila, co se týče covidového pasu a tvrdí, že prý je cílem digitálního certifikátu pomoci státům EU obnovit svobodu pohybu. Já opět odpovídám, že nevidím žádný důvod, aby se přikročilo k tomuto opatření, protože dokavat není 100% jistota, že vakcína zamezí nákaze a jejímu rozšiřování, tak je to naprostá hloupost. Dnes víme, že i lidé, kteří se nechali očkovat, onemocní a budou covid přenášet dál. Takže pro mě je to jenom nástroj moci bez jakéhokoliv vědeckého opodstatnění. Co se týče názorů v Itálii, tak ty se různí. Většina lidí, které znám teda já, samozřejmě jsou proti tomu pasu. A to i lidé, kteří se nechají očkovat nebo kteří jsou připraveni si nechat nějakou tu vakcínu dát. Takže opravdu to se nedá říct přesně. Ty názory jsou různorodé. Uvědomme si, že samozřejmě existuje mnoho variant a sami výrobci deklarují účinnost, která není nikdy stoprocentní. Další otázky se týkaly situace v Itálii během velikonočních svátků. Bohužel musím zklamat, protože během velikonočních svátků se plánuje Itálie celá komplet v červené zóně, to znamená, vše bude zavřené a budou všude velice tvrdé restrikce, takže určitě tento rok ty svátky velikonoční nebudou tak, jak jsme na ně zvyklí a budou teda tím pádem i bez turistů.
Tímto se s vámi, vážení posluchači, loučím a děkuji vám za přízeň. Kdo bude chtít poslat nějakou otázku, tak buď teda na Messenger, tak jak se to stávalo doposud, anebo na stránkách Svobodného rádia je mail, já ho teda přečtu, studio.italie21@gmail.com. Sloučím se s váma ještě s jednou písničkou. Yeah.